nějaký poznatky třeba s humorem, jak je to rozdílný Slovensko-Česko? Já jsem to vždy s takou obľubou hovoril, že Slovák vždy mi položil otázku, keď to bol heret, že čo by bolo lepšie, aby sme urobili, a keď to boli chalani Česi, tak položili, že čo by bolo výhodnejšie. Jo. A to je taký ten rozdiel podľa mňa, že v Čechách je veľké rácio v tom humore a je to dobré. Aha. Že je také rácio, na Slováko to rácio není, otvoria dvere, vojdu. No ale tohle se vždycky probírá, každý má trošku jiný názor, ale co mě hodně zajímá, myslím si, že vy jste na to svým způsobem ideální případ, tak vy jste šťastně ženatý, že jo? Ano, já tu mám dokonce manželku v publiku. No tak to jste vele šťastně ženatý, no, ona s váma jede až takhle, no. Dobrý večer, věčer. Ale vy byste to měl vědět a vlastně natolik jste mladý, že pořád jako jste cool a in, jak se říká česky nebo slovensky. Je tam třeba nějaký rozdíl, když se muž dvoří ženě třeba, myslíte si, že tam je nějaký rozdíl třeba, co Slovenka potřebuje slyšet, co Čech nemusí vědět? Fú, to je dobré ťažká otázka, teda musím povedať, že... No jak ťažká, no čo tak... Ja, že čo potrebuje Slovenka... No tak základní výbava teda. Tak podľa mňa, keď prídete, neviem, či tú značku možno povedať, ale štandardne nie je používaná na Maseraty, tak máte vysokú pravdepodobnosť o Slovenky, že uspejete. Když má Maseraty. Áno. Aha, a tam to začína, nebo jako... Tam to začína. Tam to začína. Čili do tý doby nemá cenu se bavit vôbec. Tak má, ale je to také, akože také používanejšie modely. No ale stejně je tam něco, co je nezbytný trošku, že byste mě řekl jenom tak intuitivně. Ty jsi z Prahy, ty víš Lobogo, tak ti poradím. Na Slovensku si dej pozor, musíš, když budeš mluvit se Slovenkou, nezapomenout. Je tam něco takového? Možná si ju trošku nevšímat. Ne. To je ale divný, že bych třeba se s ní sešel a... A trošku taký, vy máte dobrý výraz, taký bobek na ňu hádzať, no? Jo, takový no. Bobek, jo. A ja neviem, čo to je. Ale kam dáš to táhnúť, že ona na mňa promluví a řeknu, počkej. Nebo, no ne, abych nevypadal, že som utáhanej zase na druhou stranu, že jo? Ja neviem, čo ja viem, to ste mi dali dobrú otázku, ja som nikdy takto... A v obráceně, všim ste si niečoho u českých žen, co ste si řekl, to je trošku iný než u Slovenek? Tak Češky sú také príjemnejšie, mám pocit trošku. No, Slovenky to tak zaobalujú do takého tajomna. Češka teda, na rozdíl od Maseraty, tam môže byť zajímavá už od Oktávie. Áno. Ale... oni jsou skromnější. Já ten jsem urazil všechny Slovenky. Ne, budu říkat, že já urazil všechny Češky. Aha, já je dobré. Ne, okay. Ale že jsou přímější, v jakém smyslu? Jakože... Já mám pocit, že tak, jak je to možno to rácio, no možno to je to isté v tom, jako je to v humore, tak je to možno asi trošku, je už, že to rácio, ty Češky jsou taky, tak si to premyslel třikrát viac. A možno Slovenky taky to strmhlou do některých věcí viac, no. No to jo, ale jestli tam, já třeba měl pocit, že jsou takový emotivnější, jako obecně si myslím, že Slováci jsou emotivnější než Češi. Tak čo já vím, to zase nedá, tak vy zakrýváte viac ty emoce, podle mě, to je to. Češi. No. Ale to je zakrývání, ty emoce. Já vím, no, ale tak to je naše hobby, schovávat to. A schováváme to tak dobře a všichni, že jsme méně emotivní prostě. Kdybychom to pustili, to bychom vypadali jak Slováci, jo. Vy máte blízko tých Nemcov, no ty vás tak poznáte. No, my si dáváme bacha mezi těma dvěma. No, presne, my jsme tam úplně žavalaška a tuto máte hned na kraji ten. No pokud je o sousedy, tak myslím, že jsme na tom bofou slíp než vy, co myslíte vy? Prelietáva sa cez vašu krajinu bezpečnejšie, to je isté, no, to je isté. Tam sa musí dať hodne vysoko. No. No ale tak sú vieci, ktoré sú akoví typicky slovenský a typicky český, ale človek, ktorý vlastne má možnosť to takhle srovnať, ako ste třeba vy, nebo ste tady dělal v televízii. Televíze to sa liší? No liší. Televíze sa trošku liší. Mám pocit, že my sme trošku televízne, čo sa také vyšperkovania týchto vecí trošku ďalej ako v Čechách. Že forma. Forma. Trošku vo forme sme trošku ďalej. A hlavne som to videl na takomto odovzdávaní cien. Titi. Áno. Titi, ja som tak čumel, že čo sa tam deje. Tam sa práve nic nedeje. No. A na Slovensku... Titi!
Na Slovensku je to taká veľká show, ale to je asi aj o peniazoch, že tam sa dáva menej peniazy. Neviem, ako to je, ale ja som bol z toho Titi prekvapený, že to je čím väčší trh a viac ľudí a možno víc peniazy a také smutné to bolo celé. No my to zase zakrýváme tam, tu radosť. A taky zakrýváme bankovky na tu akci. Ale to tak je, já myslím si, že to je obecná pravda, že ta forma těch formátů televizních je na Slovensku lepší. To s obsahem, myslím, máte stejný problémy jako my. To ano, to jistě. Obsah je problém velký, no. Že jo. No, no a vy teda už k herectví se nehodláte vrátit? Já nevím, toto ne? Já se nějak tak vždy nech, jak fúka větor, trošku jdem. Jo. Že mě by to aj bavilo někdy, ale já si nemyslím o sebe, že jsem dobrý herec. Ne? Já si myslím, že to taky priemerný, a čo tam s tím? No tak to musíte vyskúšať nejdřív, ne? No ale skúšal som to chvíľu a tak som to tam plandal po tom javisku nejako, tak čo ja viem. Tak moc by to nešlo podľa mňa. A tak nebolo to úplne najhoršie, ale že by som... No dobře, ale tak vy ste človek, ktorý je schopný toho skúšať takhle víc, což je u herců trošku nezvyklý. Herci, sú typy herců, co chtějí jenom hrát, to vy nejste, že ne? A nebyl ste. A proč ste šel teda na herectví? To bola taká náhoda. Ja som išiel na dve školy. Mama chcela, aby som bol ekonom alebo právnik. Uh-huh. Tak som išiel na ekonomiu a tam ma akože prijali v tom jednom momente. A potom som začal chodiť do takého bieleho divadla úplne náhodou, lebo som tam mal vtedy frajerku a som s ňou chcel byť viac, tak som začal chodiť do divadelného kružku. No a tá, to nie je nič na tom vtipné, nie, ale tá vedúca to súbora povedala, že prečo nie ješ vyskúšať herectvo, tak hovorím, to je lepšie ako ekonomia, tak som išiel aj na herectvo a prijali ma, tak som tam už zostal nejako tak. Ako... Ja by ste to nejaké snadný. No, to nejako to tak vyšlo, no. A vy ste takový impulzívny človek, že když vás teda napadne tady dokument, tak to je otázka týdna, nebo ste takový ten koncepční, co si to půl roku... Koncepčné, nie. To je také, že viem sa zakusnúť, že keď si vymyslím, tak to áno. Ale hneď to musím riešiť, to je také, to áno, no. Hneď to musím a hneď to chcem a všetko a veľa a rýchlo a to som taký, no. No a v televízii plánujete niečo, nebo máš? Áno, v konkurenčných televíziách rozbiehame dva programy. Tak teda. To je od vás hezky. No, jeden v RTVS-ke, na to sa veľmi teším, to je taká, tiež taká vážna vec, kde sa pomáha ľuďom, ktorí sú vo finančných problémoch. A to je vážna vec? No, tak veľa Slovákov je zle na tom finančne. A druhá vec je sketch show, na čo sa veľmi teším. To som už nerobil asi 6 alebo 7 rokov, na to sa teším strašne. Sketch show je krásna, no. Ale je tam ten problém taký, aby sa dobře vybavila a tam ty peníze trošku a čas. Myslím si, že sme to vyjednali celkom fajn, no. Túto stránku veci. No tak ono, vy až to pak uděláte, když se to povede, tak my to pak skopírujeme, že jo? No, nie, to, tak to zase nemyslím, že by to bylo ne. Tak. To... Ale oni některé věci tam vůbec nefungují na Slovensku, jsem si všiml. Ty, co mají v Česku úspěch, na Slovensku nefungují. Vůbec. A některý zase na Slovensku mají úspěch a v Česku. A tomu to nerozumím, pravdu povedět. Jo, ano. Prostě tam to nefunguje, tady jo. Chápu. A tady jo a tam ne. Tak ano, tomu to chápem aj já, no. Ale proč právě také, například ten comeback, co byl na Nové, to no. Bychom zase nemal, že? Comeback, čo to bol na... Môžete, no, áno. My to vypípáme. Dobre, čiže ten sitcom, ktorý fungoval na Nové akože brilantne, tak na Slovensku to padlo nie. Úplne, že... No a zase u vás tá turecká telenovela? To bola bomba. Ale jaká? Tady nič. Tady nic, no. Tady to šlo v podvečer a aj som sa čudoval, však Sultán. No. No. No tak ale to je vidět, že tam prostě je něco odlišného, tak jsou to dva národy, není divu. No tak nás dobili ty Turci, tak to možná ten sultán nějaká tam ještě. Že tam je nějaký sentiment ještě. Ale Turci. Trošku bolesti a tak, no tak to je možná. Ne, ale je to pravda, stejně tak jako události, třeba nějaký ceny a tak, tak Slováci se na to dívají víc, bych řekl, než Češi, taky to víc a líp udělají. Ale Češi zase mají třeba... Tohle, co jste zmiňoval, sitcom nebo talk show, na Slovensku talk show moc není? Vůbec. Je pár pokus, vždy bylo pár, je teraz jeden pokus televizí, ale nějak vždy to někde to krývá trošku, jak kdyby. To je bublinová stěna. Cože to je? Ono se to těžko popisuje. Bublinová stěna? Nebo on je nemluvnej už úplně. Můžu si taky fouknout. Ne, je tam, to bych jdu tam do tohohle. Ne, tahle nebude, že jo? A čím se kreslí? To díky. Je vaše. To díky. Můžeme to natáhnout ještě jednou.
A teď do toho foukám jako. Foukám. Teďka do toho foukáte. Vlastně vy tam vytváříte ty bubliny. Já nemám tolik času, natáhněte to. Tak. Trošičku blíž. Dík. Tak vy jste tady jednou, byl v tom pořadu, dneska jste tu po druhý, takže naposledy asi. Jste to neviděl. Ještě jednou. Vždycky, když se člověk chvíli nedívá, tak... Můžete sáhnout sem? Sáhnout? To by mě mělo jít. Díky, já si ji vezmu domů. Je vaše. Díky vám. Matěj Koneč! Že jste to neřekl, že tady máte ještě tuhle tu stěnu? Jste chtěl ty veliký? Ne, ne, tak mi to tak zajímalo všechno, já nevěděl, že máte ještě takovýhle. A to tady máme ještě repky ze zóna, úplně ty největší bubliny. A kde jsou? Tamhle. No tak je vyndejte. Ježiš. Tohle rekvizitou se mi podařil světový rekord, největší bublinový tunel, který měl 24 metrů. Věřím. Vypadá to obdivuhodně, o to víc mě bolí, že se mnou jste začal s touhle presečinou. Já jsem nečekal, že si to otevřete tady, ono je to spíš na ven. No, ono to, já bych vám řekl, na co to je. Já bych vám řekl, na co ta prádelní šňůra je. To jako si můžu také zmáčet šňůru na prádlo. Říkal Kody, že se časem udělá bublinka. No tohle je úžasný, a to jste udělal největší tunel, a to je hezký, že děláte tunely, takový symbol země. To je symbol, no.